Dne soutěž s Western Honey. Teď už ne, a zpátky nahoru! Pospěš si, MC Svek, už se houpeš celé hodiny! Ve skutečnosti se houpe 10 minut a 17 sekund. Já vím, tohle je největší houpačka na světě. Potřebuju se pohoupat, protože vyhoupnu se výš než kdokoliv předtím. To určitě ano. Dokud nebudu na řadě já. Pak se já vyhoupnu výš než kdokoliv předtím. Cowgirl Cutie, těší mě. Western Honey, cestuji po trase 707 se svými přáteli Neon Cutie a MC Svek. Ahoj! Ahoj! Chceš zjistit, kdo z nás se opravdu umí houpat nejlíp a kdo si dělá srandu? Jasně! Houpání není soutěž, je to zábava, jako třeba tohle! Nesoutěžíme o to, kdo se dokáže vyhoupnout výš. Jenom potřebujeme, aby rozsoudili naši houpací nesoutěž. Pokud to není soutěž, dejte šanci i Neon Cutie. Já nemůžu předbíhat. Mám tady nesoutěž, kterou musím nehodnotit. Nechť hry začnou! Cowgirl Cutie, ty se sice houpeš výš, ale vsadím se, že já se dokážu houpat rychleji než ty. Myslím, že ne. A teď kdo udělá lepší selfie na houpačce? Selfie na houpačce. Vy dvě jste úplně jako dvojčata. Jo, jako bys našla svou druhou polovičku. Ne, odlišnější už být nemůžem. Cože? Jsme odlišnější než vlaky a lázně? Tak otestujeme, že jste si podobné. Já se ptám, vy odpovídáte. Nejlepší barva? Růžová. Nejlepší třpytky? Třpyt v našich srdcích. To je dobrá odpověď. Oblíbený tanec? Čtverilka. A je to stejná odpověď. Jste dvojčata. Není možné, abys uměla čtverilku tak dobře jako já. Pravda, já ji tančím líp. Chceš nesoutěžit v taneční soutěži? Dobře, nevýzva přijatá. Co kdyby ses teď pohoupala? V žádném případě si nenechám ujít tu nesoutěž, nebo co to je? Musím to zjistit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Let's see you shake it to the right, swing it to the left, show 'em who's the best in all the West. Come on and step 1, 2, stomp them boots. This ta is riding into the sunset. Howdy, partner, let me show you the way. I do-si-do, saddle up, come on, let's go. This here is my rodeo. Now hold your horses and stand back. I'm the best in the West, that's where it's at. I'm Cowgirl Cutie and I just don't lose. Ty jsi jasný vítěz čtverilky! Jeha! To stačí! Pojďme kreslit! Jen do toho! Nakreslit!
nakresli mi obrázek. Věřit, že umíš tančit a kreslit. Jasně, že umím. Ty obrázky jsou dost podobné. Myslím, že my jsme si velmi podobné. Souhlasím, ale jedna z nás musí být lepší kovbojka, že? A to se dá zjistit jen jediným způsobem. Neon Cutie, je na čase, aby ses naučila houpat. Cože? Já se umím houpat. Budete beze mě v pohodě? Jo, budeme v pohodě, bav se. Takže, ukaž mi, jak se houpeš. Jistě, dobře, jdu na opačku. Dobře, přiznávám, nevím jak na to. A ty mě nemůžeš nutit. Ty mě donutíš, že? Přesně tak. Jediný způsob, jak zjistit, kdo je lepší, je závodit, dokud to jedna z nás nevzdá. Takhle můžu běhat celý den. Ale umíš běhat i pospátku? Jasně, že umím. Mám oči vzadu na kovbojském klobouku. Vidíš ten kaktus? Jasně, že jo. To nerozhodlo o tom, kdo je lepší. Už jsi se někdy při běhu líčila? Právě to dělám! Já také. Výměna? Nejdůležitější je hýbat nohama. Natáhni je a pak je pokrč. A teď ty. Je to ono? Ne. Zkus místo toho použít ruce. Nejdřív dopředu, pak dozadu. Asi to nezvládnu. Ale zvládneš. Jen klidně seď. Počkat, to je zábava. A teď se houpáš sama. Fakt? Utíká pryč ve sen Hany. Jsi si jistá? Musíme za ní. Ale ne, řekla, že odchází. Myslím, že utíká z našeho výletu. Jak se to zastavuje? Už jsi někdy při běhu lakovala nehty? Proč si myslíš, že sebou vždycky nosím svůj modrý lak na nehty? Ze stejného důvodu, jako já nosím svůj broskvově růžový lak na nehty. Jdem na nehty. Jak ti to jde? A tobě? Není divu, že se nehty nalakují při běhání. Je to naprosto nemožné. Kvůli tomu nesoutěžení jsem unavenější než dítě, které si nestihlo zdřímnout. Já taky. Jsem tak unavená, že mám slyšiny. To zní přesně jako naše auto. Je to naše auto? Nebo že bych měla i vidiny?
Nemůžeš opustit naši výpravu. Ano, nepřípustné. Moc bys mi chyběla. Nikam jsem se nechystala. Tak proč jsi řekla, že odcházíš? Nesoutěžíme o to, kdo je lepší kovbojka, až na to, že soutěžíme, že? Jo, ale já s tebou nechci soutěžit, mám tě ráda. Takže remíza? Už žádné kreslení, ale jo, taky tě mám ráda. Obě jsme úžasné kovbojky. A kamarádky? A kamarádky? Věřila bys, že toho máme tolik společného? To by mě nikdy nenapadlo. Než vyrazíme, neměli bychom se všechny ještě jednou zhoupnout? Jen tak pro zábavu. Jen tak pro zábavu? Dobře, jdu první. V žádném případě, já jdu první. Budeme soutěžit o první místo? To si piš. Hahahaha.